nějaká velká, ne? Tak, trochu. kamera ti běží na helmě, nebo ji budeš Jo, taky pustit, běží, tam běží. To určitě ale šťoutá. Ale když takový nestál bych pak pod tou klecí, jo? Jenom kdyby s tou helmou, kdyby já jdou ta helma. Budu chytat GoPročko. Takže koukej chviličku na mě. No, Budeme nahoře a ještě řeknu, šopneš si ruce, dáš si za hlavu, jako když se dělají lehy sedy. no. Jo, ty ruce to máš pro vlastní bezpečnost, nemáš tam moc frajeřiny, nebo to, že když tě guma katapultuje zpátky nahoru pod jeřáb, teď jsem chtěl říct pod most, pod jeřáb, tak aby ti ta guma nebouchla přes ruku nebo přes hlavu. Jo, Dobře. proto si těma rukama chráníš hlavu a chráníš si tím hlavně ruce. Mám je tam mít furt, jo? Na ty první 2-3 zoufnutí, jo. Jo. Pak uvidíš, že už ti to nebude střílet a můžeš se klidně pustit. Mhm. Poprvé. Ano. A hned ze 120. Jo, to byl jeho nápad, to jo, Když tu co se špičku hradu díle. neveří, tak budeme ještě daleko. Aha. Paráda. Taky jde přítel skákat, když říká, že to byl jeho nápad. Nebo To je kamarád, no, jde. Taky prvně. A vážila si, 56. tak to tě bude víc střílet a víc katapultovat. Jo, Když si to víc užiješ. fajn. Takže já ti držím za záda, ruce si můžeš dát za hlavu a jdeme na to. A 3, pustíš 2, mě, nebo se mám pustit? 1, jump. Jo, dobrý, paráda. Jenom nejhorší bylo potom vysezat ty nohy, to bylo takový divný. No. Tak, můžu si tam. Jo, fajn. Jo, musíme si posunávat. To ta páska. Moc velká helma. Moc velký, no. Tak jaký to bylo? Super. Díky. Gratuluju. Povol si to, jo? Samozřejmě. To mi nezbude ani. Takže chlape, teď koukej chviličku na mě.
Až budeme nahoře, až ti řeknu, sepneš se ruce, dáš si je za hlavu. Nemáš je tam z frajeřiny, nebo spíš z toho, že bys nemohl mít roztažený ruce, ale máš je tam pro vlastní bezpečnost. Když ti ta guma nahoru katapultuje, tak tě vystřeluje nahoru kolem gumy. Ta guma by tě mohla bouchnout přes hlavu nebo přes ruku. Jo? Proto si ty ruce držíš za hlavou, chráníš si, zároveň si zpevňuješ krční páteř a chráníš si loktama hlavu a ruce. Jo? Takže ty ruce si tam necháš na první 2-3 zouknutí, pak se můžeš klidně pustit, až uvidíš, že se dohoupáváš klidu, tak se můžeš klidně pustit a kupa si tě dole odebere. Se chudák pronesl. Ale nádherný výhled. A jdem na to. 3, 2, 1, čas. Stejně neuneseš. Ale unesu. Ty jo. Opla. Jo. Dobrý.